je to zábrana, že nevíme, kdo ty data vlastní v té firmě? Hádaj, nebo co je, jako, co brání? Měl by jasně vydat toho, kdo ty data zabrání, kdo teda je vlastníkem, kdo je uživatelem, a kdo je, dejme tomu, odpovědný za to zpracování, za to řešení. Dobrý den všem. Úplně to, co nám brání využívat velká data nebo big data, tak jsme identifikovali, že je stereotyp a myšlení. Vnímáme to tak, že mnohdy ty manažeři, firmy, analytici a tak dále fungují v nějakých kolejích a neumí prostě vykročit jako ven z těch kolejí. A je to krásná definice, že ten analytik musí milovat data. A my máme lidi, kteří milují tabulky. A to se mi hrozně líbilo. A ještě to tady obohacilo dál, že ty, kdo milují tabulky, tak je můžeme nazývat archiváři, protože hlavně analyzují historii a vůbec se nezabývají, co bude. Takže to bylo. A jinak jsme se vlastně potkávali toho, co jsme tady teď slyšeli. Kde jsou data a spojka mezi těma daty biznesem vlastně mnoha případech neexistuje. Chceme něco dodat ještě? Ne, to bych to nevím. Tak děkujeme. A aby som povedala možno niečo, čo tu ešte nezaznelo, tak to bolo trošku obava ľudí z toho, že big data nahradzujú ich prácu. A stretávame sa s tým aj u nás vo firme, napríklad s odporom k tomu, pretože máme pocit, že ich know-how už nie je tak validné a podstatné, keď tu máme big data a tie vlastne vyriešia všetko za nich. My umíme, každý projekt, ktorý začal, tak si řekneme, jestli fungoval. Co nám to platí, my si řekneme, jak zafungoval po tom, co už proběhal, a neumíme si na základě toho říct, jak by to mohlo fungovat do budoucna. A co se mi tady líbil výraz, byla mentální korupce, že v podstatě každé to oddělení sleduje jiný cíl, takže marketing prodává, já za finance kontroluji, jestli to přinese nějaký profit, ale kdy se výrazně lišíme v tom závěru. Takže to ode mě. Dobře, tak děkuji moc. Moc děkujeme, já bych... Proč se z big data s masivní analytikou nepracuje, je obava managementu, který nemá ani v podstatě představu, co vlastně bych měl zadat, aby se hledalo. Dobře, děkuji vašemu stolu, to si taky zaslouží.